Tak, dobrý den. Dneska vás zase vítám v hodině fyziky. Určitě jste se těšili celý víkend. Podíváme se na atomy, o kterých už jsme se tady několikrát bavili, tak tentokrát už se podíváme pořádně. My jsme teda měli představu, jak to vypadá, co to vlastně je. Už jsme to tady nakousli, když jsme se bavili o tom, z čeho se skládají látky a jaký z toho vyplývají jejich vlastnosti. A říkali jsme si, že už vlastně kdysi ve starověkém Řecku přemýšleli o tom, z čeho se ty látky skládají, jak to teda vypadá, jak to funguje. A přišli na to, že každá látka se skládá z nějakých hrozně malinkatých částic, které ani nemůžeme vidět. A nazvali to atom, což v řečtině znamená nedělitelný. Je to nějaká částice, která už se dál nedá rozdělit. Máte tady na tom obrázku dole, když prostě rozsekáte strom na co nejmenší kousky, tak nakonec vám zbydou tak malinkatý, že ani neuvidíte. To by měl být podle řeku ten atom. Ve skutečnosti je to samozřejmě trošičku složitější, ale můžeme si to takhle docela jednoduše a hezky představit. Tak později, až potom vlastně na přelomu 19. a 20. století, se zjistilo, jak vlastně ten atom vypadá, nebo zjistilo se, že i ten atom se vlastně skládá z nějakých jako menších částic, ale pořád ten atom můžeme nazývat jako ta nejmenší nedělitelná částice. Ten atom vlastně popsal fyzik, který se jmenoval Niels Bohr. Přišel vlastně s takovou představou, jak by ten atom měl vypadat. Samozřejmě od té doby se přišlo na to, že to funguje ještě trošičku složitější. Ale pro nás tohle úplně bohatě stačí, aby jsme si představili, jak to funguje a proč to tak funguje. Takže podle něho se to jmenuje vlastně Bohrův model atomu. A ten se skládá ze dvou základních částí. To je jádro, tohle žlutý uprostřed a nějaký obal tady okolo toho jádra. Tak v tom jádře se nám vlastně nacházejí další úplně super malinkatý částečky, což jsou neutrony a protony. Neutrony tady jsou zelený, proton tady jsou červený s pluskem, protože proton má vlastně kladný elektrický náboj. A v tom obalu nám kroužejí, obíhají vlastně elektrony, které mají záporný náboj. Tak, to jestli jsou kladný nebo záporný je důležitý a řekneme si o tom na tom dalším obrázku. Tak, to jádro je zajímavý tím, že je hrozně malinkatý, ale přesto obsahuje až 99% hmotnosti toho atomu. Takže si to můžete představit, jako když jsme probírali třeba sluneční soustavu, kde slunce, který taky obsahuje více jak 99% hmotnosti atomu a kolem něho obíhají nějaký jako malinkatý planetky. Tak něco podobného je vlastně atom. V tom jádře se teda nacházejí ty protony, které jsou kladně nabitý, mají plus, a neutrony, které jsou bez náboje, jsou neutrální, proto se to jmenuje neutron. Tak, to jádro je hrozně malinkatý a je uprostřed toho atomu. Tak, kolem toho jádra se teda nachází obal a celkem logicky už na něj nezbývá skoro žádná hmotnost, takže to 1% hmotnosti nám tvoří ten obal. V něm se nacházejí malinkatý mini částečky, které se jmenují elektrony, které jsou záporně nabitý, jsou mínus. Tak ty nám obíhají kolem toho jádra úplně stejně, si to můžete představit jako ty planety kolem Slunce. A stejně jako ty planety, tak i tady ty elektrony jsou k tomu jádru přitahovány elektromagnetickou silou. Když si vybavíte magnet, který má plus a minus, tak taky to plus k sobě přitahuje to minus, že jo, to znáte. Když si dáváte třeba magnetky na ledničku, tak ty jsou vlastně záporně nabitý. Když byste chtěli dát jeden magnet z té ledničky k tomu druhému, by to nešlo, protože jsou oba dva záporně nabitý a jsou přitahovány jenom k tomu plusu. Takže všechno to, co vidíte kolem sebe, tak si můžete potom docela jednoduše představit i tady z těch věcech, jako jsou atomy nebo planety. Tak všechno nám to funguje na nějakých přitažlivých silách. Tak. Každý chemický prvek
je vlastně tvořený nějakým jedním atomem, který má nějaké svoje speciální vlastnosti, který nemá žádný jiný chemický prvek. Vždycky je to speciální pro ten jeden chemický prvek. Má vždycky jiný počet protonů, neutronů a elektronů. Takže když si vezmete chemické prvky, které znáte, nevím, vodík, kyslík, síra, dusík, železo, nevím, titan, rtuť, cokoliv, co najdete v té chemické tabulce periodické, tak to jsou chemické prvky a každý ten prvek vypadá úplně jinak. Ten atom vypadá úplně jinak. Máme tady příklady vodíku a kyslíku, který nám potom dají dohromady vodu. Tak je to zase, budeme pracovat s tou vodou, o které si povídáme pořád. Tak vidíte, že tady na tom obrázku vlevo máte vlastně dva atomy vodíku. Ten atom vodíku se skládá vlastně z jádra, v kterém je jeden proton a jeden neutron. A kolem něho obíhá jeden elektron. Takže máte jeden minus, jeden plus a jeden neutrální. Takže celkově ten jeden vodík je vlastně neutrální. Má jeden plus, jeden minus, ty se vyrušejí a je to. Podobně to funguje i v tom kyslíku, který už je teda složitější. V tom jádře, který je tady značený teda jenom jedním tím protonem, ve skutečnosti je jenom 8, ale říkali jsme si, že to jádro je hrozně malinkatý, takže je to tady zjednodušený. A je tam teda 8 protonů a 8 neutronů, kolem nich obíhá 8 elektronů. Tady ještě vidíte, že čím více tam těch elektronů, tak aby se, můžete si to představit, aby se do sebe nevrážely, tak mají různé dráhy. Takže po té jedné vnitřní dráze obíhají 2, po té jedné vnějších obíhá 6, takže dohromady 8. Jo, má tam 8 protonů, 8 neutronů a 8 elektronů. Zase dohromady, když to všechno sečtete, tak se to vyruší a celý ten atom má vlastně neutrální náboj. Tak když se podíváte, co mají společného ty dva různý atomy, tak společného to, že mají vždycky stejný počet protonů a elektronů. Jo, ten jeho celkový výsledný náboj je nulový. Je tam stejně plusů a stejně mínusů, když to zjednodušíme. Tak, já tady mám za sebou tu periodickou soustavu prvků, která jsem si zapomněl připravit kameru. Tak se to snad pustí, abych vám to ukázal. Tak, krom toho, že vidíte mě, což jste určitě rádi. Tak, tady za sebou vidíte tu periodickou tabulku. Jo, tak teď koukám, že jsme zrcadlově obrázený, to je výborný, ale určitě si doma jste schopný najít na internetu tu periodickou soustavu chemických prvků, kterou tady máme ve třídě, tak se na to schválně podívejte a můžete si všimnout, že tady jsou i různý čísla. Tady máte třeba ten vodík a vidíte tady jedničku, to znamená, že má jeden ten proton v jádře. U kyslíku tady. Kyslíku vidíte, že má jedna osmička, takže má těch 8 protonů. Tak, tady jsou ještě různý další čísla a ty vám pak vysvětlí paní Rusová, aby do toho se nebudeme asi pouštět radši. Určitě bych vám to vysvětlil nějak hrozně složitě, takže... Tak, zkuste se kouknout doma, najít si na internetu tu periodickou tabulku prvků chemickou. Jen tak pro zajímavost se podívejte na ty jednotlivé prvky. U všech je tam vždycky napsáno nějaké číslo, které vám udává, kolik mají těch protonů v jádře. Jsou tady vlastně prvky, které mají víc jak 100 těch protonů, takže je to fakt hrozně složitý atom. Obíhá tam spousta elektronů, je to docela velký zmatek. Jako kdybyste měli třeba řetízkáč na pouti, tak to tam různě obíhá. Občas do sebe vrazejí, což se na pouti taky stane. Tak a nakonec teda jedna zajímavost. Tady to je stavba v Bruselu, v Belgii. Znázorňuje nám vlastně krystalovou mřížku železa, která je tvořená právě tady s těma molekulama železa. Takže i vlastně do architektury se nám dostala stavba toho atomu a stavba těch látek. Tak až pojedete s rodičima do Bruselu, tak se můžete podívat. Tak tím pro dnešek skončíme. A budeme pokračovat zase příští.
příští hodinu. Tak se mějte hezky a na shledanou.